Dobrý den, já jsem Aleš Najvrt. Já jsem Zuzana Lednická. A my bychom s váma měli, ne s váma, ale spolu udělat rozhovor nad otázkama, které jsme dostali z vaší školy. Tak se o to pokusíme a budeme se vzájemně se budeme ptát a uvidíme, co z toho vyplyne. What are you working on right now? Já teďka zrovna pracuji na jedné hrobce, na kterou dělám dekor a typografii. A vedle toho začínáme chystat pomalu 55. ročník Karlovarského festivalu s Jakubem Spurným a mnoho dalších věcí. Připravuju tři knížky s Josefem Koudelkou, Zuzana připravuje 4. Takže máme co dělat. Vlastně asi od začátku roku tam bylo několik věcí, které byly pro mě docela podstatné. Jedna z nich je pamětní deska pro Mailu Hlasu, což byla docela rychlá práce, ale nakonec jsem z ní měla velkou radost. A bylo to po dlouhé době zase realizace z 2D na 3D, což je vždycky zajímavý. Je to takový pro mě i krok někam jinam než standardně. A zároveň vlastně finalizuju jednu desku, vinyl pro Filipa Míška, což je taky jeho vlastně po dlouhé době vydává svoji hudbu. A pak je tam spousta knížek, začínáme pracovat na knížce o Maskérovi, já budu připravovat knihu o Lucie Koldové a další věci, tam je spousta, mě nenapadá. What are the aspects that make you evaluate cooperation as a successful one? Asi je to jednoduchý. Já myslím, že všichni pracují rádi s lidmi, kteří jsou jim nějakým způsobem blízký a dělají na projektech, který jim vyhovují. Takže je to nastavení toho člověka a vůbec téma toho projektu. What is your view on the connection between design and marketing? How important do you perceive this connection to be? No tak já především marketingu zase tak moc nerozumím. Je to podobný jako s právníma službama nebo s účetnictvím. To jsou věci, které se vlastně celý život nějakým způsobem učím a seznamuju se s nima, protože nás to nikdo ve škole neučil. A myslím, že to neučí nikdo na uměleckých školách ani v současnosti. Ale myslím si, že to je důležitá součást naší práce a toho, aby to, co vytvoříme, aby potom mělo nějaký život a aby fungovalo a aby bylo úspěšné. What was the most difficult job for you? Its creation and preparation. Tak, asi jsem už někde na to podobně odpovídala, ale pro mě to bylo typo 9010, kniha, která se připravovala 3 roky a která vlastně se upravovala a spolu vytvářela i obsahově, ale zároveň díky tomu vlastně vznikla do podoby, jaká vznikla. A podobně to vlastně mám i s obrazy konců dějin. Takže ty nejsložitější projekty pro mě nakonec jsou ty nejzajímavější a nejvíc mě baví. Did the COVID-19 pandemic affect your work in any way? Samozřejmě ovlivnila, podobně jako ovlivnila životy vlastně skoro všech lidí. Některé práce úplně skončily, protože naši partneři vlastně nemohli pracovat ve svých oborech, ale musím říct, že přišly jiné zakázky, práce a ten loňský rok jsme nějak docela dobře zvládli, i když s odřenýma ušima. A ten letošní musím říct, že cítím, že přestože covid pokračuje, že nabíráme dech, teď nemyslím jenom my jako studio, ale vůbec ta společnost, protože přicházejí lidi, kteří se dívají už za ten covid a vlastně plánují nové věci a dívají se na to, co bude s optimismem. What led you to create a visual for Footshop? Co nás vedlo? No, my jsme byli vyzvaní spolupracovat s Footshopem a musím říct, že ta spolupráce je velice zajímavá. Footshop si prošel už nějakým procesem změny loga a nakonec jsme se setkali a vytvořili jsme pro ně několik různých cest, tak jak jsme uvažovali, že by se mohl Footshop do budoucna prezentovat, a nakonec jsme zvolili cestu takovou asi nejméně úctivou, takovou trochu neúctivou,
a hlavně cestu, která dává spoustu možností do budoucna, aby s tím vizuálním stylem a s tím principem, který jsme vytvořili, toho přeškrtávání té značky, aby s ní mohli pracovat i další třeba designéři nebo umělci a další lidi, aby to byl prostor pro změny, protože Foodshop má neustále nové a nové věci a my jsme to tím chtěli taky trošičku signalizovat. You have been cooperating with the Ambiente network for a long time. How much freedom in work do they give you and how much do they interfere with your work? Musím říct, že Tomáš Karpíšek a jeho kolegové nám dávají v mnoha ohledech volnou ruku, protože mají velký respekt k naší práci a tak k tomu přistupujou a je to víc o takovém dialogu vlastně mezi náma. Ta spolupráce je pro nás velice zajímavá, je už dlouholetá, vlastně my spolupracujeme více než 10 let. V současné době samozřejmě, nebo v tom minulém roce, ta spolupráce vlastně se snížila na úplný minimum, ale teď se zase začíná připravovat několik nových projektů a musím říct, že ta spolupráce je pro nás velice obohacující. Where do you personally go for inspiration? Já mám asi jako každý z nás inspiraci všude kolem sebe, ale docela mi dobře začalo fungovat to, že nechodím, ale běhám si pro ní. Chodím běhat a tam mě napadají docela hodně věcí, které pak nějakým způsobem realizuju. Já jsem trochu starší, takže já neběhám, ale chodím a vlastně podobným způsobem si třídím myšlenky při té chůzi, kdy si pouštím hudbu a je to jedna z variant. Druhá varianta je, doufám, že zase přijde teďka s jarem, že budu plavat a to je ještě pro mě příjemnější místo na takový relax a možnost vlastně v klidu přemýšlet o věcech. Takže tam hledám ne snad inspiraci, ale ty myšlenky a inspiraci hledám úplně všude. Takže to nemám žádným způsobem omezený a inspirují mě věci i negativní, věci nehezký, i věci krásné. What would you recommend to your younger self? Aby se tolik nebála. To je všecko? Já bych mu doporučil, aby jel do zahraničí aspoň na rok nebo na 2 a zjistil, že svět není jenom tady ten malý píseček těch neuvěřitelných směšných sporů a těch příšerných politiků a příšerného prezidenta a že jsou daleko důležitější věci než ty, které musíme řešit tady a myslím si, že to je doporučení každému mladému člověku, aby zkusil někam vyjet a zjistit, jak to je.